Tak, přeju pěkný nedělní ráno. Děkuju, že jste přišli předně, protože vím, že je ráno a to vstávání je těžký po afterparty. Každopádně, mé jméno je David Heidelberg. Co bych řekl o sobě? Něco málo. Aktuálně pracuji pro Kolaboru, pracuji na 3D knihovně pro rendering grafiky. A odkazy a blogy vidíte na slajdu. Pokud byste si později chtěli pokecat o Linuxu a telefonech a tak dále a všemu, co se toho týká, tak tady je Matrixová místnost, do které se můžete připojit a nějakým způsobem sdílet svoje dotazy nebo novinky, cokoliv. Pojďme na to. A všeobecně dneska já bych chtěl projít jako víc aspektů. A kromě historie, to znamená, jak jsme se dostali k Linuxovým telefonům, který máme dneska, bych chtěl zmínit i ideologii, chtěl bych projít samozřejmě technologickou stránku, což vás určitě bude zajímat, a promluvit si trošku o komunitě. Rovnou pro začátek se vás zeptám, jak moc vás zajímá ideologie za Linuxovýma telefonama? Jste to čistě kvůli technickým věcem, nebo i ta ideologie pro vás nějakým způsobem zajímavá? Koho by zajímala ta ideologie? Trochu zvedněte ruku. Dobře, takže nevynechám jí. Dobrá. Tak, technologie předpokládám, že bude zajímat vás všechny. Takže jdeme na to. Super. Něco málo z historie. Já vlastně v roce 2020 jsem už měl jednu přednášku o Linuxových telefonech a v podstatě tu historii jsem tam nějakým způsobem prošel, ale rychle si to zrekapitulujem. Vlastně první takový pokusy Linuxu na telefonech byly se Siemensem SX1, což je takový poměrně nemoc známý telefon postavený na Androidu, na Symbianu. A v podstatě Siemens SX1 byl snad jediný telefon postavený od Siemensu na Symbianu. A na rozdíl od Nokia šel odemknout, což dalo hodně možností, zejména třeba k portování Linuxu. Takže vlastně na téhle hračce tenkrát se dala rozběhnout Qtopia a dalo se z ní i jakž tak zavolat. A to zase tak dlouho nevydrží. Tadá, je to zpátky. Dobrý. Ještě pořád je to tam. Takže to byl vlastně jako první pokus. Byl to nějaký effort jednoho prostě rusáka, který se snažil prostě asi, řekněme, já nevím, pracoval na tom 5 let, možná 6, a dostal to do použitelného stavu, ale samozřejmě v momentě, kdy ten telefon už byl jakoby pro všechny nezajímavý. A hlavně Siemens SX1 byl takový telefon, který si běžný člověk nekoupí. Tlačítka po stranách, takový hodně jako stylovej, ale pro běžného uživatele neznámý telefon. V podstatě první naděje na trošku jako Linuxu byl HTC Dream, což bylo vlastně v České republice se prodávalo jako T-Mobile G1 a v podstatě tam začal fungovat Linux na telefonech. Byla to taková první vlaštovka Android 0.9, Android 1. V té době, řekněme, většina lidí věřila, že prostě budeme mít Linuxové telefony a bude to v rámci toho jako open sourceového jako světa nějaký přínos. Jak časem zjistíme, tak Android se ukázal, že není úplně ta nejlepší volba vždycky. Takže v podstatě potom Androidy se začaly rozrůstat, každopádně Linuxová komunita okolo nich ne, protože prostě ten systém byl vytvořený jiným způsobem, v podstatě tak, aby držel toho uživatele v tom svém prostředí a nepustil ho dál. Potom v podstatě Nokia v nějakém bodě, když Symbiany ztrácely na popularitě už pomaličku, řekněme, a už prostě technologicky nedostačovaly, tak se Nokia rozhodla investovat do Linuxu a v podstatě rozhodli se, že do toho půjdou naplno. Takže s N900 přišlo to, že v podstatě N900 přišla jako komunikátor, ale jako i běžný telefon Linuxový. Postavili ho na Debianu, na okleštěném Debianu, zjednodušeném X-serveru a nějakým způsobem ten systém fungoval. Fungoval v podstatě velice dobře na to, jak jakoby vycházíme z toho, že ta Nokia neměla předtím zkušenosti s Linuxem, tak to dopadlo velice dobře. Co nedopadlo dobře, je Nokia N950, která měla být takový ten první telefon,
který měl být pro ty úplně běžný uživatele, to znamená bez té hardwareové klávesnice a prostě s klasickým dotykáčem. Jenomže v té době přišel do Nokia bývalý zaměstnanec Microsoftu do vedoucí pozice a veškerý vývoj najednou ustal. V podstatě potom už se dostáváme hodně blízko k přítomnosti a překrýváme se už i s přítomností a to je v podstatě Librem 5 a PinePhone, což jsou vlastně už nativní Linuxové telefony, které za poslední pár let jste měli možnost občas i někde už vidět. I když u Libremu 5 je to takové jako raritnější. V podstatě takové první vlašťovky, u kterých už ta funkčnost je natolik dobrá, že se dají používat. Ještě jsem vynechal v tom procesu jeden pokus, a to byl OpenMoko, Neo Free Runner telefon, takové vajíčko. A ten i přesto, že tam byla snaha o to, aby to fungovalo dobře, tak ten hardware byl natolik buggy, natolik chyb v designu a tak dále, že prostě ten telefon, pokud fungovaly, tak až ty poslední revize a pro běžného uživatele ta realita, že by to používal, se neblížila. Tak, v podstatě rád bych se zmínil něco, jak fungují ty ekosystémy. To znamená, historicky, když se na to podíváme, tak Symbian a Windows Mobile byly ekosystémy, kde vlastně nikoho nezajímalo, co si na tom pouštíte a co s tím budete dělat. Bylo to něco po vzoru klasických Windows XP, třeba určitě hodně z vás je zažilo, ale jo, zažilo. Tak v podstatě dostali jste operační systém a mohli jste si na něm pustit nějaké aplikace, co fungovalo, to fungovalo. To znamená, že v podstatě zaplatili jste za ten operační systém společně s tím hardwarem a co se týká toho ekosystému, co jste si na tom pouštěli a co jste s tím telefonem dělali nebo s tím PDAčkem třeba v případě Windows Mobile, nikoho nezajímalo. Což byla na jednu stranu výhoda, na druhou stranu samozřejmě v dnešní době by to asi nebylo použitelné z toho důvodu, že prostě v případě malwareu a různých aplikací by si každá aplikace mohla dělat, co chtěla. A asi by to nebylo úplně příjemné pro toho uživatele běžného. A vlastně potom přišel Android. To znamená, že v podstatě Android má ten model, i když hodně lidí má tu představu, že je vlastně ten Android zadarmo, ale samozřejmě ten Android je postavený tak, abyste ho zaplatili v průběhu používání. To znamená, že v podstatě platíte tou reklamou osobními daty a čím víc ho používáte, tím v podstatě víc platíte za něj. To znamená, není zdarma, což je docela značná nevýhoda. Zejména proto, že tu cenu nevidíte. Vy vlastně, když koupíte ten telefon s Androidem, tak vy nevidíte tu cenu, kterou za něj zaplatíte. A co se týká toho ekosystému, ten je v podstatě poměrně silně uzavřený. To znamená, pokud chcete používat aplikace, které jsou open, je jich poměrně málo a i open aplikace jsou většinou prolinkovány s proprietárními komponentami Google. To znamená, že v podstatě vy tomu Google neutečete úplně. Ty informace o vás většinou získá nezávisle na tom, jak moc se budete snažit tomu předejít, jenom tím, že používáte ten telefon. V podstatě Google Management Services musíte mít téměř v každém telefonu, anebo tam máte Huawei, alternativu od Huawei, nespomenu si přesně na jméno. A alternativa od Huawei samozřejmě v rámci Číny se nebude chovat zřejmě o moc lépe, ač jsem to nestudoval, ale řekněme si upřímně, čínský přístup k soukromí a privacy je poměrně zanedbatelný v rámci toho, co Evropan očekává. V podstatě potom tu máte iOSy, že jo, tam v podstatě zaplatíte ten systém společně s hardwarem, což na jednu stranu je dobré, že byste neměli platit těma osobníma datama, na druhou stranu spolíháte na to, že vás Apple nezradí, což je taková jako bezbřehá důvěra, která může být na místě a nemusí. Nevýhoda u iOSu je to, že v podstatě v momentě, kdy ho používáte, tak jste v takové jako zlaté kleci, kde jako z mého pohledu hodně věcí funguje, jak má, fungují skvěle, ale v momentě, kdy chcete něco mimo to, tak už jako nemáte šanci. Když si stáhnete Firefox pro iOS, což někteří třeba, kdo ho nepoužívají, možná neví, tak nemůžete použít jádro Firefoxu, ale musíte použít stejně jejich webky, takže vlastně třeba Firefox pro iOS je taková jako hezká obálka okolo jejich browserů.
což je prostě věc, kterou člověk, který se rád hraje s věcma, který se zajímá o to, jak to funguje, který prostě občas experimentuje, určitě jako neocení. Potom v podstatě mobilní Linux. První věc, co chci říct, je to mladý. Ten ekosystém je mladý. Prostě Android i iOS se vyvíjeli hodně, hodně let. Stejně tak Symbian, stejně tak Windows Mobile, který teda skončil v propadlišti dějin dneska. Potom Windows Phone, který skončil taky v propadlišti dějin, protože Microsoft neměl co nabídnout oproti iOSu a Androidu. Tak Linux je zadarmo, což je super. Na druhou stranu určitě u telefonu chcete podporu. Není to tak, že prostě byste používali produkčně vzato telefon, z kterého voláte, píšete SMSky a prostě občas vám tam vyskočil nějaký update a občas se vám rozbilo volání. To samozřejmě nechcete. Takže Linux je sice free, ale potřebujete podporu. Optimálně placenou, protože prostě potřebujete někoho, kdo bude nějakým způsobem ten systém vyvíjet a starat se o něj. Takže neregulovaný ekosystém. Je to výhoda i nevýhoda. Je to jako s vaším Linuxovým počítačem. Je to prostě tak, že co si na něm uděláte, to máte a nikdo vám neříká, že tohle nesmíte. Na jednu stranu je to výhoda, na druhou stranu pro běžného uživatele to může být i nevýhoda. Je nutný s tím počítat, že ta mince má obě dvě strany. Na druhou stranu pořád, na tu třetí, nebo prostě pořád se obracíme o tu stranu, tak je tam ta svoboda, kterou vlastně u Androidu nedostanete, u iOSu už vůbec. Pojďme dál. Technologie, jak jsme na tom? Co dneska máme? Začnu PinePhonem Pro. Protože zmínil bych i PinePhone, jenomže řekněme si upřímně, ten hardware je slabší. Na to, abyste z něj telefonovali a na to, abyste ho použili jako prostě běžný zařízení, dá se to. Dá se to použít a je to v pohodě. PinePhone mají třeba na stánku u Fedory, potom se na něj můžete mrknout. Doufejme, že ho tu mají i dneska. Včera ho tam měli. A ten PinePhone jednička prostě má nějaký výkonnostní limity. Byl to taková jako první vlaštovka, kterou jste mohli dostat do té ruky a doopravdy si ho vyzkoušet a na kterém proběhla hodně velká část toho vývoje. Takže všichni, co si ho koupili, prostě přispěli hodně nějakým způsobem tomu vývoji. Každopádně ten hardware je fakt slabý. Takže pokud si dneska budete přemýšlet, co byste si koupili a chtěli byste to používat do budoucna i jako telefon běžně, tak doporučuji PinePhone Pro. První, co ještě vyvrátím, že u PinePhoneu nešlo telefonovat a že ten telefon zlobil. Můj kamarád Pavel Machek normálně dovolal, člověk se mu dovolal, napsal mu SMSku, všechno mu fungovalo na klasickém PinePhoneu. Takže už na úrovni toho PinePhoneu ty věci fungovaly. Občas samozřejmě, pokud si tam nahrajete exotickou distribuci, kterou spravuje jeden vývojář, tak tam už může být problém. Ale pokud tady vidím některé vývojáře ukazující. Dva vývojáři. Ale každopádně k tomu se taky dostanu ohledně té komunity. Takže v podstatě PinePhone Pro je ještě pořád ve vývoji, co se týká toho softwaru pro něj. Ale řekněme si, že hardwareově je to dostatečně výkonný stroj na to, abyste ho mohli používat jako běžný telefon. Není to žádný ořezávátko. Grafická karta, procesor, paměť je dostačující. Takže dá se. Samozřejmě cena v Evropské unii je o něco vyšší díky záruce. Dá se objednat i samozřejmě z Ameriky. Každopádně stejně budete muset zaplatit clo a DPH, takže o něco to vyskočí. PinePhone, takhle, firma Pine64 v podstatě vyvíjí primárně hardware pouze. Oni vyvíjí čistě jenom hardware a software nechávají na komunitě. Sice dneska něco přispívají té komunitě, ale jako jsou to drobný, řekněme. Potom tu máme Librem 5 od Purismu. Ten cenou dneska už teda jako je poměrně znatelná položka ve výdajích. Je to taková hezká krabička ajťácká, navržená na industriální IMX 8. Pavel Píša, který tu sedí, tak bude mít za hodinku potom detailnější přednášku o hardwareu a prostě o tom, jak to funguje a taky ho má sebou, takže se budete moct podívat na ten telefon. Sice je větší, rozměrnější, velice dobře se drží, musím říct, jako abych ho pochválil, že fakt jako ten feeling z něj je výborný. A problém je trochu dostupnost.
protože Purismu hodně dlouho trvalo, než se dostali do toho bodu, kdy doopravdy začali ty telefony rozesílat. A v momentě, kdy je začali rozesílat, tak přišla krize čipů, takže přestali být čipy, což mi připadá jako hodně ironická okolnost života pro ně. Protože když už začnete rozesílat telefony, tak vám dojdou čipy, to je prostě, co na to říct, no, smůla. Takže v podstatě asi tak polovina z téhle ceny minimálně jde na ten vývoj softwaru, což je prostě důvod té vysoké ceny. Prostě u Androidu, pokud koupíte od Samsungu telefon, tak tam taky jako poměrná část jde na vývoj toho třeba jejich řešení Androidu. Každopádně pořád oni dostanou bundle, který je hotový, a jenom si ho ohnou a něco zaplatí Googleu. Tady prostě lidi z Libremu vyvíjejí prostě ten stack, navrhujou tu architekturu toho a tak dále společně s komunitou, což prostě stojí peníze a ty lidi se musí zaplatit. A co se týká potom androidích telefonů, tak mám tu dva kousky, OnePlus a OnePlus 6, na ty se potom budete moc podívat. A ty už seženete za příjemnější cenu 2,5 až tak 4 tisíce na Bazoši někde, nebo prostě z bazaru. A tyhle telefony fungují poměrně dobře, každopádně jsou podporovaný komunitou, takže pokud na ně chcete úplně spolíhat v tom smyslu, že prostě každý hovor dostanete a každou SMSku, tak prostě jsou tam ty rizika, že s nějakým updatem se to může rozbít a než to někdo vyřeší, může to taky trvat 1-2 dny. Není to dokonalý, ale zase na druhou stranu, pokud si chcete vyvinout nějakou aplikaci, chcete si s tím hrát, nějakým způsobem prostě to chcete třeba používat jako sekundární telefon, tak ta cena je jako výborná. Prostě nahrajete na to image, stejně jako byste flashovali nějaký Android a máte funkční systém, což prostě má tu hodnotu a nějakým způsobem není to marný, jakože. Není to marný. Za tu cenu není to marný to zkusit. Další věc je, že například firmy jako Fairphone, co vyrábí Fairphone, tak vlastně, já mám pocit, jestli se nepletu, tak Fairphone vyrábí Fairphone. No jo, ta firma se jmenuje, mám pocit stejně. Doufám, že jim nekřivdím teďka. Tak začali v poslední době vkládat hodně efortu do toho, že najali lidi, kteří portujou ten jejich hardware do Linuxového jádra. To znamená, že v momentě, kdy bude naportovaný jejich hardware v Linuxu, v klasickém Linuxovém jádře, tak nebude problém na tom pustit jakýkoliv Linuxový prostředí. Takže budou na úrovni dneska třeba toho OnePlusu, ale otázka je, jestli k tomu potom samozřejmě dají třeba i nějakou oficiální podporu. Myslím si, že toho se dočkáme až třeba s nějakou další generací Fairphoneu, pokud to půjde dobře. Klasicky třeba na Fairphoneu 4 se teďka pracuje, jde to prostě pomalu, ale nějakým způsobem to tlačí do toho jádra. Tak, distribuce. V podstatě iOSy. Tady vlastně o tom není moc co přemýšlet, to je prostě jeden systém, který dostanete a buď bude fungovat a buď s ním budete spokojený, nebo ne. Na výběr nemáte, je to prostě Apple, ale dostáváte za to nějakou jako známku kvality. U Androidu tam v podstatě máte na výběr pár distribucí. Ty distribuce, které jsem tady vypíchnul, jsou takový ty, které se zajímají nějakým způsobem o soukromí a o privacy. Takže prostě pokud ještě prostě nemáte na to prostě skočit na Linuxový telefon, tak nějakým způsobem chcete většinou něco, co se trošku stará o to vaše soukromí a například třeba GraphenOS sandboxuje Google služby, aby nemohli přímo do systému, a nějakým způsobem je omezuje natolik, aby tomu Googleu netekly všechny informace, které by jinak dostal. Ale pořád je to takový jako polovičatý řešení, není to taková věc, na kterou se můžete spolehnout. Protože třeba i GraphenOS, i ty jeho vývojáři říkají to, že snaží se to omezit, ale že nemůžou úplně 100% zajistit, že prostě z toho telefonu nebudou líkovat ty data. Prostě oni udělají veškerý effort, který můžou, ale to je maximum, co můžou. Takže vlastně u toho Androidu, i když si budete vy flashovat ten telefon, tak těch voleb z takových těch použitelných máte nějaký volby, ale není toho tolik. U Linuxu tam je toho vážně hodně těch voleb. Já jsem v rámci toho, jak to vnímám, jsem vypíchnul nějaký věci, nějaký distribuce, který mi dávají smysl a který si myslím, že běžný uživatel může s trochou snahy používat tak, aby nemusel většinu času to debugovat, ale aby to mohl používat. Jedna z první distribucí je PostMarketOS.
Postmarket OS vznikl už mnoho let zpátky. Vlastně byla to snaha portovat androidní telefony na Linux. Takže v podstatě řekněme, že má takovou nejlepší komunitu, nejsilnější jako vývojářský tým v dnešní době. Každopádně samozřejmě je roztříštěný skrz hodně zařízení, jo? Takže sice má hodně vývojářů, ale ty se starají vlastně o celý ekosystém různých zařízení, od prostě starších tabletů třeba z roku 2012 na Nexusu, historická Nokia N900 na tom do dneška běhá slušně. Prostě v podstatě je to distribuce, kterou můžete nahrát na všechny možný Androidi, bývalý Androidi telefony a bude vám pravděpodobně v nějaký míře fungovat od toho, že vám naskočí nějaký obrázek, až po to, že z nich můžete i normálně telefonovat. A když se začal prodávat PinePhone, tak to byla vlastně první volba Postmarket OS, protože vlastně byli nejdál. A co se týká dalších distribucí, tak co je v podstatě... Do čeho padá podle mě nejvíc úsilí je asi ten PureOS, protože vlastně purism cílí na jeden telefon a na jeden systém. PureOS je postavený na Debianu, má prostě extra balíčky, extra modifikace pro telefony, aby to běhalo. A v podstatě tečou do něj peníze, tím pádem to funguje dobře. A prostě oni pokud možno se snaží o to, aby se jim nestalo to, že právě ten zákazník, že se mu někdo nedovolá třeba. Zákazník, onech je teda pořád ještě docela málo těch zákazníků, ale to se zlepší, doufejme. Co se týká samozřejmě, takže to je ten základ Debianu, a z toho potom vznikl Mobian, který samozřejmě podporuje třeba i Librem 5, ale je primárně cílený na PinePhony. Kromě toho podporuje třeba i ten OnePlus, který mám já, na něm, na OnePlusu mám taky Mobian na tom jednom. Další zajímavostí bylo, že nedávno Pine 64 se rozhodl, že bude podporovat oficiálně Manjaro distribuci, která je taková jako postavená na Archu. Já upřímně řečeno o tom zase tak moc nevím, Arch třeba osobně znám a nejsem si jistý, že rozumím té volbě, proč se proto rozhodli, každopádně asi nějaký důvod k tomu měli a asi budou se snažit o to, aby ta distribuce byla stabilní a nějakým způsobem na tom PinePhoneu vždycky fungovala, což pořád je to dobrá zpráva. Co se týká softwaru, Foš je vlastně náhrada GNOME Shellu pro mobilní telefony. Já v podstatě primárně mluvím o prostředích postavený na GNOME, protože je mi to nejsympatičtější a protože v podstatě purism do toho nějakým způsobem dává hodně peněz, což je prostě poznat. Na architektuře, na návrhu toho systému je to lepší, než mít prostě hromadu skriptů, které si v konzoli pustíte, aby to nějak fungovalo. Je prostě lepší zaplatit někoho, kdo to navrhne nějak rozumně a investuje do toho dostatek času. Takže Foš je v podstatě náhrada GNOME Shellu, která vznikla v době, kdy GNOME Shell byl naprosto nepoužitelný na telefonech. Protože Purism v té době dostal informaci, že nebudou schopný do doby, než budou vlastně ty telefony rozesílat, mít GNOME Shell připravený, tak začal vyvíjet Foš. V podstatě Foš je taková jako... Prostě takový mobilní šál jednoduchý. Prostě uvidíte ho potom a na tom telefonu běžet. Každopádně GNOME Shell už se pomalu dostává do fáze, kdyby ho i teoreticky mohl nahradit, protože už ty optimalizace pro telefon se dostávají jako poměrně daleko. Samozřejmě jde ještě o to, aby tam byly optimalizace pro baterie a tak dále, protože chceme, aby to co nejdíl vydrželo. Můžu se zeptat? Určitě. Je tam nějaká snaha ty věci z toho Foše zpátky nám do toho GNOME Shellu přetahovat? Nebo je to vlastně jakoby forma, ten Foše úplně nově napsaný? Chvilku. Ten Foš je v podstatě je napsaný na zelený louce, přesně tak. Ono v podstatě oni nemohli jinak v ten moment, protože takhle, asi kdyby věděli, že ty dodávky budou vypadat takhle, že prostě do dneška řeší jako ty lidi, kteří si to předobjednali v kampani, tak asi by jako možná ho ani nevyvíjeli. Každopádně ten Foš sám o sobě jako se uchytil poměrně dobře na i těch androidích zařízeních, i na těch vlastně portovaných věcech, protože on je fakt lehkej. To je prostě lehkej malý kompozitor, který funguje. Což prostě na tom telefonu se nestratí. A i když časem ty běžné telefony přejdou na klasický GNOME Shell, tak určitě najde svoje místo v takových těch starších telefonech a tak dále. Ale je napsaný na čistý louce a je napsaný pod kompozitorem Valeroots, což někteří znají jako Wayland-ní kompozitor, který vlastně nějakým způsobem používají takový ty minimalistický prostředí. Vidím úsměvy, takže se zdá, že ano.
Tak, v podstatě hodně té práce Purismu je vidět v integraci GSM-ka, 5G-čka a prostě těchto mobilních věcí, kde fakt doopravdy na architektonické úrovni to integrují do toho systému. A doufejme, že díky zase práci jako lidí z Red Hatu, dalších firm, se to udrží v tom GNOME a udrží se to vždycky v dobrém stavu. Doufejme. Co se týká výkonu, tak všeobecně ty Linuxové telefony, pokud se jim dá aspoň nějaký použitelný hardware, tak jsou velice rychlí, protože prostě Android s Javou, z toho se nic prostě vyvařit nedá. Google to zkoušel vlastně někdy okolo Androidu 5, změnili kompilátor, změnili způsoby kompilace, zkoušeli to ladit, ale prostě ten telefon nikdy nebude rychlej, jako úplně. Já bych řekl, že ono z mýho pohledu je Android takový jako reklamní systém Google, který jako distribuuje lidem, jo, ale to jsem možná moc velký pesimista. Takže prostě ten Android nikdy nevyvaří jako dostatečnou rychlost na stejném hardwareu proti nějakému C-čku a Rustu. Rust se poměrně chytá teďka i v těch mobilních aplikacích, takže aplikace jsou poměrně rychlé. Zabírají samozřejmě víc místa, ale jak říkám, hej, Flatpak, prostě tady Na tom telefonu běžně je snaha mít ty core aplikace jako klasický Debian balíčky, Fedora balíčky, Alpine balíčky a prostě veškerý ty klasický distribuční balíčky. Ale pokud člověk bude chtít časem používat víc aplikací a nebude mít jistotu, která aplikace je jaká a jestli ten autor třeba nezamýšlí něco škodlivého, tak určitě ty flatpacky budou dávat smysl, protože sice si vezmou na té runtime několik gigabajtů, což na tom telefonu je cítit. Na druhou stranu, v momentě, kdy už člověk má víc těch aplikací, tak všechen ten runtime je sdílený. Takže vlastně ty aplikace jsou značně větší. Teda takhle, ty aplikace ne, ty aplikace jsou malý, ale ten runtime okolo nich je větší. Každopádně zase je tam nějaká úroveň sandboxingu, je tam prostě nějaká záruka toho, že ta aplikace si v tom systému nebude moc dělat, co chce. Takže tohle se všeobecně posouvá dopředu, ani ten start flatpacku na tom telefonu není nějak pomalej. Jediný, co je takový pomalejší, je start Firefoxu, ale doufejme, že se dožijeme někdy nějaký doby, kdy Firefox bude rychlejší o kapku. A pojďme dál. Komunita. To je vlastně poslední věc, o které nějakým způsobem chci víc mluvit. A to je to, že vlastně to, že vám to tu říkám, má čistě zjištěný důvod. A to je to, že bez té komunity ten Linux nemůže existovat. I když vezmeme firmy, jako je Purism nebo Pine64, kdyby tu nebyl vývoj té komunity, ty aplikace od té komunity, ty opravy, které pošlou třeba i jádroví vývojáři a pošlou prostě nějakou opravu pro třeba jádro prostě na Pinephoneu. Nebo máme Megiho v České republice, který vyvíjí vlastně jádro Linuxový pro Pinephone taky. Tak kdybychom neměli tyhle lidi, tak to prostě nebude tak daleko, jak to je. Prostě dneska nevezmu ten telefon a nezavolám si z něj. Ten Linux přináší hodně svobody, hodně možností, hodně způsobu, jak se s tím hrát a hodně v podstatě privacy. I když ten, ani nezávisle na tom security modelu toho Linuxu, který není tak silný jako toho Androidu, protože prostě nějakým způsobem to Androidu se vždycky počítá s tím, že ta aplikace bude škodlivá. U toho Linuxu pořád je to v takovém tom, v té fázi, že většině těch aplikací věříme, protože prostě ty vývojáři to vyvíjí ve svém volném čase, anebo třeba je platí Red Hat nebo jiná firma. Každopádně ten Linux v tomhle nabízí to, že v podstatě je to taková vzájemná důvěra mezi tím vývojářem a tím uživatelem toho telefonu. A tu důvěru vytváří i ta komunita, i ty lidi, kteří prostě dělají review toho kódu, i ty lidi, kteří nějakým způsobem to zkoušejí, testují ty věci. A myslím si, že jako dneska už je ten čas takovej, že když si koupíte takovýhle telefon, tak s ním můžete běžně pracovat. Už to není prostě čistě ve fázi vývoje, ale už je to prostě ve fázi, kdy se zlepšuje hardware. Už prostě ten Pinephone, ten první Pinephone máme, ten prostě funguje. A teďka je to o tom prostě, že potřebujeme lepší hardware, potřebujeme víc aplikací a potřebujeme prostě lidi, kteří se s tím budou hrát a kteří to bude bavit. A myslím si, že teď je ten vhodný čas už prostě si to vzít, i když nejste takový ten Linuxový guru, který bude hackovat kernel v garáži prostě někdy o půlnoci. Už je to prostě taková ta doba, kdy to můžete někomu takhle půjčit, kdo to v životě neviděl a bude to používat. Což mi přijde skvělý. Tak. Nevím, jak jsem na tom s časem absolutně.
33 krásných 15 minutek na dotazy. Takže ptejte se, cokoliv vás napadne, rád zkusím odpovědět. Prosím. Prosím tě, zopakuj tu otázku pro stream, oni to neslyší. Já to parafrázu, teda otázka zněla tak, jestli ta komunita se stará i o to mainlineový jádro, i o ten klasický Linux, ten základ, anebo jestli primárně si hrajou na tom svým jakoby víc písečku, tý distribuce a nějakým způsobem tam se angažují nejvíc. Z mých vlastních zkušeností je to půl na půl a vlastně je to taková, ty lidi většinou nezdílejí ten přesah mezi tím jádrem a tou distribucí. Takže jsou vlastně ty lidi, kteří primárně pracují na těch distribucích, na tom softwaru a ty jsou poměrně odstíněni většinou od toho jádra. Třeba v rámci Purismu je pár lidí, kteří vlastně jako vyvíjejí user spaceový aplikace pro GNOME, adaptivní pro mobilní telefony, ale vlastně současně i přispívají do Linuxového jádra. Ale takových lidí je velký minimum. Co se týká těch distribucí, já si myslím, že tam je to spíš tak, že je ta kernelová komunita a ta user spaceová komunita. A jsou, sice spolu komunikujou, ale vlastně jsou to poměrně oddělené komunity. Například pro ty OnePlusy, kde je ten Snapdragon 845, tak tam vlastně je poměrně jako silná kernelová komunita, která je spojená tak trochu s Postmarket OSem. Ale to je právě ta komunita, to je ta úžasná komunita toho Postmarket OS, že tam ty lidi vlastně díky tomu, že portovali hodně různých zařízení a nějakým způsobem i řešili to balíčkování a tak, tak mají hodně velký přesah. Ale jinak je to víc rozdělený, že prostě ty lidi, co vyvíjí na jádře, vyvíjí na jádře. A jenom prostě přispívají do toho kernelu klasického. No. Určitě. Jak daleko jsme k tomu, abych si mohl vzít manuál kernel a jenom si ho vyměnit na tom zařízení za ten rámci té distribuce? To je hodně závislý. Zopakovat otázku, ano, ano. Jak daleko jsme od toho, aby vlastně ten distribuované jádro toho systému bylo možné vyměnit za to, které si stáhneme z kernel.org a prostě takové to jádro, ve kterém vlastně to sdílené, které používají jinak všichni třeba na počítači. Existuje stránka, kterou napsal jeden z vývojářů Postmarket OS, která dělá automatizovaně diff, vlastně rozdílový div mezi těmi jádry, které jsou na těch zařízeních a které jsou v mainlineu. Záleží na tom, v některých případech jsou to desítky řádků, což je prostě vlastně takový jako minimum estetický. V některých případech jsou to prostě třeba i statisíce řádků. Všeobecně důležitý je upozornit, že v případě Androidu, který jako se považuje za to, že běží na Linuxu, tak tam to jsou v některých případech miliony řádků. Ve všech oblastech toho jádra, to znamená, že není nikdy možné se dostat na div, který bude prostě blízký nule. To znamená, že záleží na zařízení. Třeba mám pocit, že OnePlusy byly v rámci asi tisíců řádků. Třeba Librem 5 je překvapivě v rámci 100 tisíců, ale není to z toho důvodu, že by se nesnažili upstreamovat ty změny, ba naopak, tam jako poměrně, tam rozběhnete s klasickým vanila čistým jádrem, rozběhnete vlastně ten telefon. Ale problém je v tom, že tam je třeba navíc downstreamový ovladač Wi-Fi, který přidá prostě, řekněme, třeba větší část těch 100 tisíc řádků. Zodpověděl jsem? Super, díky. Prosím. Já mám otázku, jak moc je česká komunita v kontaktu vlastně se zahraniční komunitou v rámci vývoje mobilních operačních systémů, jako je Linux? Tak, otázka byla, jak moc je česká komunita, jak moc je propojená s tou zahraniční. Já bych řekl, že to je úplně
tamto zahraniční bych řekl, že v rámci open source je opravdu jako smazaný, že jako z našeho pohledu vlastně v rámci toho open source nejsou hranice. Já bych řekl, že fakt tam nejsou hranice. Tam, když člověk vidí třeba i ten Postmarket OS, tam prostě přispívají lidi z Číny, z Ruska, z Ukrajiny, z Vietnamu, z České republiky a vlastně všem je jedno, odkud ten člověk je, takže tak jako pokud ten člověk zvládá tu angličtinu, tak většinou se domluví v jakýkoliv komunitě a všichni jsou navzájem nějakým způsobem jako sesynchronizovaný, řekněme. Odpověděl jsem nebo ještě? Ano, a ještě mám doplňující informaci, že já jsem psal vývojaři okolo telefonu OnePlus 6, Kalabovi Conley, který tam zavděčil za hodně a měl jsem na něho hodně otázek, jakož to uživatel, kdo neumí psát kód, jak můžu pomoct. A se psal, myslím, je to dva dny zpátky, nový blog post, kde vlastně uživatelé můžou pomoct v vývoji všech mobilních operačních systémů. Takže určitě mrkněte na jeho blog, je to tam pěkně sepsané. Tak, já asi nebudu schopný refrázovat úplně celou tuhle větu. Každopádně jeden z vývojářů, který vlastně pracuje na tom OnePlus 6, Caleb Connolly, tak teďka zase sepsal nějaký pěkný blog o tom, jak přispět, i pokud člověk není typický vývojář a nějaký typy a triky pro lidi a tak dále. A Caleb je vážně skvělý člověk, který jako poměrně hodně přispěl tomu OnePlus 6 k tomu, aby byl v tom stavu, v jakým je. A zrovna nedávno právě vyřešil neskutečný problém, který se držel hodně dlouho na těch OnePlusech, a to je to, že OnePlus se rozhodl, že standardy pro nabíjení jsou velice trapná věc, a protože si vyvinul vlastní nabíjecí standard, protože Quick Charge je věc, která asi by za ní museli něco malinko zaplatit, tak proč si neudělat něco svýho. Což znamenalo, že na Linuxu nabíjení běželo něco jako 300 mAh, což prostě se nabíjí telefon prostě 3 dny z 50% na 60%. Ale teďka zrovna nedávno oznámil, že přišel na to, kde byl ten průšvih a nabíjení bude fungovat zase rychle, takže děkujeme Kalebovi, to je příklad skvělého člověka. Takže děkuju. Další otázky? Ano, prosím. Já zkusím refrázovat tu otázku, jakým způsobem se v podstatě, to trochu zjednoduším, jakým způsobem se řeší aplikace na Androidu a jak jakoby komunita přistupuje k tomu, když je potřeba třeba spustit bankovní aplikaci. Říkám to tak nějak správně? Super. No, co se týká tohodle, o tom jsem se vlastně v dnešním přednášce ani nezmínil, ale mám pocit, že v přednášce z roku 2020 jsem se zmínil na Installfestu. Je to, že v té době existoval Unbox, skrz který je možné emulovat androidí aplikace. Každopádně ta podpora nikdy nebude perfektní. V dnešní době z Unboxu se přeskočilo na Widroid. To znamená, že takhle, je možné spustit některé aplikace. V případě bankovních aplikací bude hodně záležet na tom, jestli ty aplikace kontrolují nějaké speciální proprietární věci, jako SafetyNet a tak dále, co jakoby Google nějakým způsobem se snaží tlačit těm firmám. A firmy samozřejmě radostně se toho chytají s tím, že nabídnou extra zabezpečení uživatelům, které v podstatě znamená to, že ten SafetyNet například ověřuje to, jestli s tím telefonem někdo nemanipuloval a tak dále, což je hodně kontraproduktivní, když člověk s tím telefonem chce záměrně manipulovat. Takže ten Widroid nabízí možnost, jak pustit aplikace i některé bankovní aplikace, ale samozřejmě bude to omezené a je to omezené a například dle mého kolegy z práce ten Widroid jakoby nemá úplnou šanci někdy být úplně komplexní řešení, které vyřeší všechny Androidí aplikace. Je to takové řešení, které pomůže těm uživatelům s tou adopcí. A já teda silně doufám, že v momentě, kdy se dostaneme na, řekněme, nějaký podíl, který například dneska má Linux na desktopu, takže v ten moment už budou existovat vždycky ty alternativy, jak to spustit i na tom Linuxu v rámci třeba těch bank a tak dále. No.
Každopádně banky a různé jako instituce, které jako se zabývají penězma, mají většinou velký, jako velkou snahu kontrolovat to, aby všechno bylo přesně, jak oni si představují, jo? Což je nepříjemné. Doporučím v tom případě kryptoměny, teďka jsem slyšel samý dobrý zprávy, ale... takže asi tak. Tak. Máme tam online otázku? Online otázka. Lenovo A700. Na to nedokážu odpovědět z hlavy, protože Lenovo A700 neznám. Každopádně doporučil bych v tomhle případě se podívat na wiki projektu Postmarket OS, kde většinou člověk najde, pokud je nějaký telefon, který se někdo pokusil rozběhat s Linuxem, tak v ten moment většinou bývá zmíněn na té wiki stránce Postmarket OSu a najdete tam prostě informace, kolik toho tam funguje nebo nefunguje, jak to zkusit rozběhnout a od toho už se můžete odrazit. I kdybyste třeba ten Postmarket OS používat nechtěli jako svoji distribuci, tak na to rozběhnout nějaký Linuxový systém, pokud byste prostě měli starý Androidní telefon, u kterého byste si řekli, já to chci zkusit, chci prostě si rozběhat na tom ten Linux, tak když půjdete podle těch rad, co vám dá wiki Postmarket OS, případně jejich Metrix kanál, tak máte hodně velkou šanci se dostat do stavu, kde ten Linux doopravdy nějakým způsobem spustíte. Otázka je samozřejmě, na jaké úrovni a co všechno vám bude fungovat. Ale můžete si s tím hrát, pokud prostě vám to přijde jako zajímavá věc a chcete se o tom dozvědět něco víc. Nebo třeba časem se chcete nechat zaměstnat v nějaké firmě, která vyrábí telefony, embedded hardware, entertainment do automobilů. Ono vlastně, ty chipsety a ten způsob toho vývoje je velice podobný. Tak, takže taky děkuju za otázku. Ještě nějaký dotaz? Jsi ano? Zmínil Ubuntu Touch nějak záměrně, nebo? Takhle, já ho budu trochu upřímnej. Já osobně Ubuntu Touch považuji za skvělý demíčko toho, jak ty věci, když ten Canonical chtěl jít před ty svoje investory, a říct jim, hele, my dokážeme Linuxový telefon, tak si myslím, že to, co vyrobili, je na to skvělá věc, že to jako vypadá to hezky, funguje to tak jako na voko hezky, ale prostě bohužel ta realita je taková, že prostě Canonical to nějakým způsobem zahodil, protože prostě už do toho nechtěli investovat ty peníze. Komunita to převzala na jednu stranu a nějakým způsobem udělala dobrý pokrok a za tohle jako až jsem překvapený, jako jak daleko se dostali. Na druhou stranu pořád ten základní image toho systému běží na nějakém Ubuntu 16.04, což je rok 2016, březen. A když jako vezmu fakt, že Librem 5 a prostě všechny běžné distribuce jsou prostě postavený na balíčkách, který každý den se vydávají a přibývají tam vlastnosti, funkcionalita, stabilita. A při představě, že i svůj počítač poběžím na Ubuntu 16.04, mě trošku jako mrazí, takže myslím si, že ta komunita sice má sílu na to dělat nějaké skvělé věci, jako je třeba, ono se to nemenuje Open Push, ale je to vlastně, je to podobný projekt jako Open Push, když si ho vyhledáte, a je to vlastně snaha nahradit to, že jinak. Google, v Google Management Services má skvělou věc, a to je to, že vlastně telefon spí do té doby, než vy mu pošle, než jednou za čas se zeptá jednoho spojení, jestli nepřišla nová zpráva, jestli z nějakého důvodu se nemá probudit. Ono, člověk si řekne, k čemu je to tak jako důležitý. Ale ono je to důležitý k tomu, že když máte 5 klientů na různý instant messagingy, na nějaké notifikace, a ten telefon se probouzí každých 5 sekund, aby zjistil, jestli náhodou z nějakého připojení nepřišla nějaká zpráva, tak ta baterie se velice rychle poroučí do věčných lovišť. A Google tohle vyřešil tak, že vlastně máte jedno napojení na jejich servery a tam si občas zkontrolujete, jestli nedošla zpráva, a všechny ostatní aplikace posílají na jejich server informaci, jestli třeba vám něco chtějí předat, nějakou zprávu nebo notifikaci. A bez téhle funkcionality výdrž baterie je velký problém, i na Androidu. V momentě, kdy tohle vypnete na Androidu, nepoužijete MicroG nebo třeba zase boxovaný Google Services, tak vaše baterie s každou aplikací půjde velice rychle do kopru, protože prostě ten telefon se pořád probouzí a pořád se odebírá z baterie. Takže třeba tohle lidi z Ubuntu velice hezky jako naimplementovali a velice se o to snaží a toho si strašně cením. Ale sám o sobě prostě mám pocit, že je to takový jako vizuální
pořád je to na úrovni prostě té hezké prezentace, ale ne na úrovni toho systému. Ale je možný, že by mě někdo přesvědčil o opaku, jenom prostě v téhle oblasti se tolik neangažuji a tolik o ní nevím. Jo, tak teď já to teda přeřeknu do mikrofonu, tak prý už mají betu na 20.04 a nějakým způsobem se posouvají dopředu, takže senzace, prostě jsem za to rád. Tak zodpověděl jsem, super. Ano, další dotaz? Jo, já vím, že když se mluvilo o tom, že lidi zkoušeli bootovat Linuxový kernel na iPhone, ano. Ono by bylo možná docela, pokud by to bylo možné, přijde mi logicky podporovat vlastně iPhone, že to je standardizovaný zařízení, který vlastně je docela rozšířený. Netuší, jestli jako někdo v tomhle to pokračuje a snaží se vlastně nabutovat třeba jeden z těchto systémů podporovat jako hardware jako iPhone? Snaží. Každopádně Pavel by něco možná chtěl dodat, tak já. Tak to bych se zopakovat. Podstatná věc je, že jsou na ty starší iPhony jsou na SGX chipsetu a v tuhle chvíli se ruší NDA na SGX. Mám to přímo od lidí z Imagination Technology. Takže by byla šance, že tahle ten blocker se posunul dopředu. To by byla veliká šance, že by v podstatě na BeagleBonech, což výkonnostně je nezajímavé, ale i na těch aplích telefonech starších, protože na M1 a teď na těch posledních čipech už mají něco nekompatibilního s tím SGX. Díky. Já ještě k tomu určitě doplním. Oni to vlastně... Jo, tak já velice rychle něco doplním. A Corellium tenkrát naportovalo, myslím, že iPhone 7. Každopádně mělo to pár háčků. Zaprvé oni používali nějaké farmy, to znamená, oni to používali pro virtualizaci a v momentě, kdy je Apple začal soudit, tak vydali nějaký zdrojový kódy. Mám trochu podezření, že aby se neřeklo. A ty zdrojové kódy byly v takovém stavu, že nebyly úplně začlenitelné do jádra. To znamená, že člověk pořád měl prostě fork, který jako nějakým způsobem nemohl s ním moc jako dobře pracovat. A další věc je, že oni tam měli hodně hacků, který byly vlastně v kóru té architektury 64-bitový, mám pocit už. A tam byl vlastně problém s tím, že to by se musela překopat úplně architekturu jako Linuxu, aby to jako rozumně bylo podporované. Protože ten Apple prostě ten hardware navrhnul prostě natolik specificky, že by to bylo hodně problematický. Takže ano, je pořád effort, dokonce existuje matrixová místnost, něco jako, že Linux on Apple. Každopádně prakticky to nebude moc použitelný. Děkuju za otázku. Mějte se hezky, díky, že jste přišli.